dnešního zápasu s obou stran to byl taky opatrný. To vidět, že nepadalo moc gólu. Každý z hráčů nebo z Mostu se bál udělat chybu. A jedna chyba rozhodla, no, škoda. No. Tak měli jsme tam úseky, kdy jsme hráli výborně, byli tam úseky, kdy jsme zase moc dobře nehráli a asi největší problém je našeho Mosta bylo ve střelení gólu a přesilovek, a kdy jsme asi byli jednoznačně tady v té kategorii nejhorší z celých čtyř týmů. Na tom budeme muset zapracovat. Jak budete dlouho rozdýchávat, co bude konec sezóny? Tak já určitě moc dlouho ne. Je třeba jít dopředu a začít pracovat na další sezóně. Samozřejmě to nebude nic jednoduchého, ale máme před sebou kus práce. Musíme se rozhodnout, jakým směrem půjdeme, jaký hráči tady zůstanou, jaký ne. A začneme od mládeže a pokusíme se být příští sezóně lepší a postoupit. Jaký to pro vás bylo dneska na střílece? To ne, tak já za svou hokejovou kariéru jsem toho zažil hrozně moc, takže já moc nervy nemám, to spíš když hraju, tak je to něco horší. A na střílečce ono, to je daleko jednodušší, když nemusím hrát, mám spoustu síly a energie, takže vidím věci jinak, jo, ale dokážu se žít do role toho hráče. Vím, že některé věci prostě nevědou tak, jak oni by si sami představovali, je to daný tou únavou. A důležité je, že všichni chtěli udělat pro to maximum. Tak my máme ještě jeden zápas před sebou, který budeme chtít odehrát důstojně. A je pravda, že máme spoustu hráčů zraněných. Možná dostanou šanci mladý, ale máme ještě jeden zápas před sebou. Cítíš, že to na hráče trošku dolehlo, tak to, že musí za každou cenu hrát na stále, nebo jak to viděl ty? To si nemyslím, my jsme měli trošičku horší začátek a bylo to daný tím, že málo kdo z našich hráčů měl zkušenosti z extraligy a myslím si, že jsme jim dali až moc velký respekt týmu z extraligy, hlavně první dva zápasy. Pak se to trochu uklidnilo a začali si hráči víc věřit. Měli jsme tam pasáž, kde jsme vyhráli 3 zápasy za sebou, bodovali jsme často a vyšvihli jsme se na to postupové místo, ale zase ten konec nám utek. A dneska nemyslíš, že byli trošku nervózní ty hráči, když jako museli vědět, že ten zápas být, anebo? To ne, tak já si myslím, že ta sezona se zlomila tím posledním střídáním proti Karlovým Varům, kdy jsme dostali góla. Ty 16 vteřin dokonce, možná by to vypadalo úplně jinak. Měli bychom o 2 body víc, to zajisté, ale podle mě i ty hráči by se daleko víc věřili. A v neděli s Litvínovem nastoupíš, nebo? Ne, určitě ne. Měl jsem plánu, že bych nastoupil, kdybychom dneska vyhráli, nebo aspoň jsme udělali 2 body. A teď vlastně tím, že jsme zase příští rok tady ve VSLice, mění to u tebe nějak plány, nebo? A nepřemýšlel jsem o sebe. A já se hlavně musím dát 100% dohromady, abych byl. Jestli budu chtít ještě hrát hokej, tak abych byl platný hráč, tak musím být 100% zdravý, to je jedna věc, ale druhá věc je, i když jsem nemohl hrát, tak zase jsem měl možnost vidět spoustu hráčů a docela dlouhou dobu, 2-3 měsíce a to mi pomůže nějakým způsobem se rozhodnout tak dál. Jak dlouho bys nastoupil dneska? Včera byl na ledě. Jasně. Věřte mi, že jsem dával asi plusy a minusy dohromady a vyšlo mi z toho, že bude lepší, když nenastoupím. Jo. Je to velice těžké rozhodnutí. Zaprvé, já jsem 2 měsíce nebyl jsem s týmem na tréninku a nejsem bůh, aby jsem bez tréninku přišel a myslel jsem si, že tady rozhodnu zápas. A to, kdyby se stalo, tak to by musel být malý zázrak. Takže jsem věděl, že tady v tom nepomůžu. Další věc, by se začalo šáhat do sestavy, což je velice problematický. A proč jsem chtěl nastoupit zítra, protože Miloš Hořava stejně hrát nemohl, tak to se tam uvolnilo jedno místo. Takže jsem počítal, že by se nemusela ani měnit sestava a já bych prostě nastoupil. Jo. Kdy teda to rozhodnutí padlo, že nebudete hrát? Já jsem... Vím, že
spíš novináři udělali rozhodnutí za mě, protože mě viděli tady trénovat, ale já jsem trénoval. Já jsem si sám trénoval i po večerech poslední měsíc, ale to neznamená, že jsem 100%, že jsem byl 100% zdravý nebo zdravý natolik, aby se mohl nastoupit tak důležitý zápas jako na baráž. Ty jsou lidně zpátky, ta sezon pozval aspoň za úspěšnou, dostali se do baráže dál než v minulých letech, nebo když se bez emocí na to podíváš za pár dnů, tak se to v tebe vyvolá tady ta sezona. Tak asi největší pozitivum pro mě je, že některý mladí hráči si vyzkoušeli baráž, vyzkoušeli si hrát proti extraligovým týmům a uspěli, což je dobrý zjištění. Musím říct, že rostli během každý zápas byly lepší a lepší a pro nás jako pro tým a i pro ně je to skvělý.